Tak dobrý den, vítejte na další přednášce k datovým formátům. A dnešní přednáška je, nebo bude o základních slovnících, které se používají v datech, která jsou v datovém modelu ADF. Některé ty slovníky už jsme viděli, třeba slovník FOV pro profily uživatelů, jsme viděli na cvičeních, ale dneska si ukážeme ještě nějaké další základní slovníky, které se vám potom budou hodit, zejména v těch domácích úlohách, protože pokud už nenajdete nějaký jako specifičtější slovník pro vaše konkrétní data, tak to je pochopitelné, nicméně ty slovníky, které budeme probírat dneska, tak najdou použití skoro vždycky, takže jejich použití bych potom i očekával v těch situacích, kde se budou hodit. Tak, takže jenom rychlý opakování. Předpokládám, že teď už všichni datový model ADF celkem důvěrně znáte. A základem datového modelu ADF jsou trojice, nebo taky tvrzení, které vypadají zhruba takhle. Ta trojice má subjekt, predikát a objekt. Tomu predikátu se někdy říká vlastnost. No a právě ty predikáty a třídy, které se používají jako hodnoty s predikátem ADF type a říkají, že nějaká věc je nějakého typu nebo patří do nějaké třídy, tak ty predikáty a ty třídy dohromady jsou obsahem těch slovníků, těch definice. To znamená, že typický slovník obsahuje seznam definic tříd a predikátů s nějakým konkrétním významem a jejich iry. A ty třídy a predikáty jsou pak použity v datech pro jejich semantický správný popis, což je jeden ze dvou cílů vlastně propojených dat, ale vůbec důvod existence datového modelu ADF, že vám umožní používat ty slovníky právě proto, abyste mohli přesně vyjádřit, co těmi daty myslíte. No a tím úplně prvním slovníkem, kterým začneme, tak je slovník Dublin Core. Asi si vzpomenete, že už jste ho někde zaznamenali v nějakých motivačních příkladech nebo možná i na těch příkladech, kde jsem ukazoval nějaké základy ADF. No a vůbec proč ty slovníky tady musí vznikat, tak na to už jste určitě taky narazili. Zkrátka, když si řekneme, že bychom potřebovali v datech reprezentovat, že nějaká věc má nějaké jméno, což je taková úplně základní věc a každá věc musí mít nějaké lidsky čitelné jméno, aby když tu věc chceme zobrazit uživateli, aby jsme měli vůbec co zobrazit, protože uživateli IRI samozřejmě nic neřekne, tak musíme vědět, jaký predikát použít například pro připojení právě jména k nějaké věci. No a když bychom to nechali jen tak volně běžet a prostě to pravidlo by znělo, každý, kdo bude publikovat data v ADF, tak si musí k těm entitám, které zavádí, dát i nějaké lidsky čitelné jméno. No tak to dopadne tak, že jeden tomu bude říkat name, další tomu bude říkat label, třetí tomu bude říkat title. No a sice tam třeba nakonec ty lidsky čitelná jména budou, ale trošku se nám ztratí ta interoperabilita, to znamená, že každý bude tomu jménu nebo pro to jméno používat jiný predikát. No a tím pádem bude o to těžší rozumět těm různým datovým sadám, které publikují různí poskytovatelé. No a proto tedy je potřeba to nějak standardizovat, shodnout se na nějakých základních predikátech a základních třídách, definovat jejich základní významy a ty potom používat všude, kde to je možné. A teprve, když žádný predikát už není definován pro nějaký význam, který potřebuji zachytit v datech, tak teprve potom si vymýšlím svůj vlastní a zase ho publikuju třeba v katalogu, jako je Linked Open Vocabularies, proto aby ho ostatní našli a zase si nevytvářeli znova predikáty pro něco, pro co už jsem třeba predikáty a třídy vytvořil já. Tak, teď konkrétně k Dublin Core. I když by se mohlo zdát, že Dublin bude zřejmě ten Dublin v Irsku, tak to není tak. Dublin Core v tom slovníku Dublin. Dublin v tom slovníku Dublin Core pochází od Dublinu, který je ve Spojených státech a tam byl workshop, na kterém se shodli účastníci na takovýchto 15 základních vlastně metadatových položkách, kterými lze popsat knihy. Byli to knihovníci, takže popisovali knihy. No a vidíte, že tyhle ty položky vlastně jde použít pro popis nejenom knih, ale všech nějakých elektronických nebo digitálních objektů, které prostě mají nějaký název, mají nějaký popis, někdo je vytvořil, někdy vznikly, někdy byly
změněny, publikovány, něčeho se týkají, mají nějaký, prostě nějaké téma a tak dále, jsou v nějakém jazyce. Prostě tak úplně základní metadata. Tady na tom workshopu ještě žádný datový model RDF neexistoval, ale to vůbec nevadí, protože když si představíte, jak ten slovník vypadá, tak vlastně ta první jeho část, tam se pohybujeme na konceptuální úrovni, kde si říkáme, co za položky budeme mít a co ty položky budou znamenat, nezávisle na tom, v jakém datovém modelu je pak budeme reprezentovat. Takže to vůbec nevadí, že tenkrát RDF nebylo a tenkrát se to reprezentovalo třeba v XML-ku, jak říkám, je to jedno. Jde o to, že se prostě účastníci shodli na těch 15 základních položkách. No a potom samozřejmě vývojem času, jak se objevilo RDF a začaly se tyhle datové položky objevovat a používat v datech na webu, tak bylo potřeba i říct, jak má vypadat správný popis třeba těch knih nebo jiných objektů pomocí toho slovníku Dublin Core právě v RDFku. No a ten slovník se ještě doteď vyvíjí, jak vidíte, tak poslední update byl v roce 2020, čili celkem nedávno. No a když se na ten slovník podíváte, tak první věc, co vás asi zaujme, je, že se z něj vyskytují dva prefixy nebo namespacy, prostě to, co byste potom použili jako ten prefix. Jeden má tady to URI s tím elements 1.1, ten obsahuje těch 15 základních prvků, ale nejsou popsány řádně z hlediska slovníku pro RDF. Proto tenhle ten namespace sice existuje, protože pořád reprezentuje ty původní položky, ale pro naše účely použití v propojených datech je jaksi nedoporučován. Naopak to, co v propojených datech uvidíme, použito je tady tenhle s tím terms. To je právě ten, když vidíte prefix DC terms, tak to je právě on. Ten obsahuje těch položek víc, obsahuje i těch základních 15 svých, že? Protože budou mít jiné IRI než ty elements, ale jsou na ty původní propojeny. No a takže závěrem tedy je, že pro nás, když se řekne Dublin Core, tak to bude znamenat tady ten prefix DC terms a tohle z toho IRI. Jak už jste zase mohli vidět třeba u toho FOUFu, tak každá položka toho slovníku, každý predikát nebo každá třída má v tom dokumentu, který ten slovník popisuje, tak má typicky takovou nějakou sekci, kde najdete to, jak vypadá to IRI, jaký je název toho pojmu, který tedy může reprezentovat třídu nebo predikát, jaké je URI toho pojmu, no a lidsky čitelný název a popis. No a potom, jestli je to property nebo class, nebo něco jiného, to znamená, jestli je predikát nebo třída. No a pak je tady jedna novinka právě z toho roku 2020. Dřív byste totiž tady našli range a domain, tak jako třeba u toho FOUFu, to znamená, že by tam bylo řečeno, že třeba pokud řeknu, že něco má nějakého publishera, tak ta hodnota je instancí třídy agent, protože každý publisher je nějaký agent. No, ale právě protože, jak jsem taky zmiňoval na cvičeních, nebo i na přednášce, že to má ten vedlejší efekt, že když potom někdo napíše ty range nebo ty definiční obory nebo obory hodnot 2, tak to znamená trošku něco jiného, než by se mohlo zdát. Znamená to, že ta hodnota použitá jako objekt nebo jako subjekt se vlastně stane instancí všech těch tříd, které jsou v té domain nebo range, což není typicky to, co ten autor chce říct. Tak v tom roce 2020 tenhle ten slovník reformulovali tak, že ty vlastnosti jsou teďka definovány pomocí jiného predikátu, není to ten RDFS range, RDFS domain, ale je tam predikát, který se jmenuje range includes, no a ten právě má ten efekt, že když v tom range includes bude víc těch tříd, tak se tím chce říct, že ta hodnota instancí jednou z těch tříd a ne všech těch tříd. Takže to je ten zásadní update, který tam byl v tom roce 2020. No a zbytek funguje vlastně stejně, takže třeba vidíme, že tady tenhle ta vlastnost publisher je pod vlastností publisher z toho element, což je tedy propojení na těch původních 15 položek v tom jiném namespace. Kompletní výčet těch položek vidíte tady, vidíte, že jich tam o něco víc, ty nejdůležitější jsem tady zvětšil. V podstatě, co z toho plyne pro vás, je, že pokud někde budete mít něco, co vypadá jako nějaký digitální objekt, příkladem něčeho jiného než kniha může být třeba datová sada v katalogu datovém, s tím jsme taky pracovali na cvičeních, tak
A taky jste si mohli všimnout, že i tam právě je použito řada těch vlastností a tříd toho Dublin Coreu, zejména třeba právě title a description a created a podobně. Takže to je Dublin Core. Ta informace pro vás tady zásadní je ta, že když budete teda mít něco jako digitální objekt, zřejmě pro jeho popis použijte něco takového. Už jsme to viděli tedy použito v tom základním motivačním příkladu pro datový model ADF, kde jsme měli ten katalog a ten samotný měl právě DCTN title, nějaký název a DCTN description, nějaký popis. Takže už tam jsme Dublin Core vlastně použili, jenom jsme ještě přesně nevěděli, co to je. No a to k tomu prvnímu slovníku Dublin Core je vše. Nic víc není moc třeba probírat, protože až přijdete na to, že byste ho potřebovali použít, tak zase budete postupovat, takže půjdete do Linked Open Vocabularies a tam pamatujete si určitě, že je takový ten diagram, kde je hodně těch koleček, ještě ho dneska uvidíme. No a ty největší kolečka jsou právě DC Terms, takže ten slovník je opravdu použit v řadě jiných slovníků. Druhý slovník, na který už jsme taky narazili, a to ve cvičení ke Sparklu, kde jsme vlastně s částmi tohoto slovníku pracovali, tak je SKOS, Simple Knowledge Organization System. Je to zase docela základní a ústřední slovník, který slouží k tomu, že vám umožní popsat nějaké taxonomie, hierarchie, výčty, někdy se jim říká číselníky. No a co tím přesně myslím, tak různé takovéhle příklady, jako třeba tady máme právě ty druhy turistických atrakcí a ty jednotlivé druhy jsou tedy položky číselníků a ten celý číselník je to, čemu potom budeme říkat koncept scheme. Jiný příklad můžete třeba ve studijním informačním systému mít výčet známek možných, které můžete dostat za zkoušku, no takhle taky číselník a ty jednotlivé položky jsou položky toho číselníku nebo stav třeba vypsané nějaké práce, typ práce a podobně. No a teď by vám všem tak nějak mělo na základě vašich domácích úkolů dojít, že to tam fakt často máte, takovéhle věci jako typ něčeho, typ vozidla, typ zvířete nebo druh zvířete a podobně, no to všechno, na to všechno se hodí právě SKOS. No a proč se na to hodí? No protože je to právě hodně častá struktura, která se v těch datech vyskytuje a zase je potřeba ji nějak standardizovat, aby byla reprezentována v datech jednotně a ne prostě od každého poskytovatele nějak jinak. Jedná se o webový standard, čili zase doporučení koncepce V3C, tentokrát celkem starý, z roku 2009, ano. Prefix je SKOS, to už známe právě z cvičení. No a tou základní třídou, která se ve SKOSu nachází, je SKOS koncept. Ta je definována velice vágně. Když půjdete do specifikace, tak právě uvidíte, že to je vlastně nějaká idea, nebo nějaká jednotka myšlení a něco takhle hodně abstraktního. No, je to tak, že opravdu tím tou třídou SKOS koncept můžete otypovat téměř cokoliv a nebude to špatně, ale zrovna tak se to používá právě zejména pro takové ty hierarchie číselníky, jak jsme si ukazovali. No a když takovou třídu chceme použít, tak ji použijeme tím způsobem, jak jsme zvyklí, takže budeme mít iry nějakého konkrétního konceptu, jako třeba položky číselníku, tady pro nějaký typ turistické atrakce. No a řekneme o tom, že to je typu SKOS koncept. Použijeme predikát E, čili ADF type, a tu třídu SKOS koncept. No a máme hotový koncept. Pak bychom potřebovali ale říct, že ten koncept je součástí nějakého toho číselníku nebo koncept scheme, nějaké té taxonomie, aby jsme mohli ukázat na tu taxonomii a říct si, a chci teďka všechny položky, které tam patří. No tak proto je právě ta druhá třída, kterou už známe, SKOS koncept scheme. No a zase přiřadíme nějaké iry, řekneme, že to je SKOS koncept scheme a máme reprezentaci toho číselníku jako takového. Pak ty jednotlivé položky, které už víme, že jsou SKOS koncepty, do toho číselníku musíme zařadit. No a k tomu slouží vlastně tři predikáty, které ve SKOSu jsou. Ten nejzákladnější a nejpoužívanější je, že na tom SKOS konceptu je predikát SKOS in scheme, který ukáže členem jakého SKOS koncept scheme ten SKOS koncept vlastně je. Ale protože SKOS není na placaté číselníky, ale i na hierarchie, které můžou mít kořen a potom nějakou hierarchickou stromovou strukturu,
tak na tom skonceptským můžeme mít predikát hestop koncept, který ukáže na nějaký vrchol téhle té struktury, ze které potom se dá jít níže, to si ještě ukážeme. No a nebo naopak, pokud nějaký koncept o sobě ví, nebo o něm ví, že je vrcholem nějaké takovéhle struktury, tak si pomocí predikátu top koncept řekne vrcholem, jaké té struktury je. Takže takhle jednoduše máme zadefinováno číselníky a jejich položky. Aby jsme tohle ale mohli použít pro lidi, tak nám ještě něco chybí. Takhle jsme schopni říct, že máme nějaké položky, které mají nějaké identifikátory a patří do nějakého číselníku, který má zase nějaký identifikátor, ale nejsme schopni to prezentovat lidem, protože nám tam chybí lidsky čitelné názvy. No a proto SCOS zavádí tři různé predikáty pro připojení názvu. Teď si možná říkáte, no tak my jsme měli na názvy právě Dublin Core, že tam jsme měli ten DCTN v title, tak proč tady není použit ten DCTN v title, ale to je vlastně ukázka toho, jak by to správně být mělo, protože ten DCTN v title je velice obecný predikát, který říká, že něco má nějaký název. Ale u SCOSu tohle to nestačí. U SCOSu chceme říct něco přesnějšího a tím pádem nám právě přestane vyhovovat ten DCTN v title a potřebujeme zavést nějaký svůj predikát. Jak jsem říkal, tak SCOS zavádí tři. Ten první z nich říká, že nějaká věc, a teď to nemusí být ani SCOS koncept, protože tady tenhle predikát se používá i tam, kde vůbec nic jiného ze SCOSu použít není. Takže nějaká věc má preferovaný název. To znamená, že uznává, že těch názvů může být víc, ale jeden z nich je preferovaný. No a ten se právě připojí pomocí SCOS pref label. Nějaké omezení tady jsou, když je preferovaný, tak je v každém přirozeném jazyce pouze jeden. Takže pokud na nějaké věci máte více hodnot SCOS pref label, tak každá z nich musí být v jiném jazyce, jinak to nedává smysl. Druhý predikát, který SCOS zavádí, je alt label pro nějaké alternativní názvy, které mohou existovat, ale nejsou ty preferované. Tady už to omezení padá, protože těch alternativních názvů každý může mít celou řadu. Jediné, co tady je, že žádný z těch alternativních názvů v tom daném jazyce nesmí být stejný jako ten preferovaný název v tom daném jazyce, což taky dává smysl. No a třetí, možná nejzajímavější predikát je hidden label, čili to by mohlo naznačovat, že to je nějaký název, který se ani nemá zobrazovat, tak proč ho tam v datech vůbec mít. No ale užitečné to je. Týká se to takových názvů, které třeba obsahují nějaké časté překlepy. Když víte, že uživatel vašeho systému často hledá nějakou věc pod nějakým špatným názvem. Víte, že to je špatný název, ale chcete, aby i tak, protože to je častá věc, ten uživatel tu věc našel pod tím názvem, no tak si ji můžete právě schovat takovou hodnotu nebo ten název do hidden label. Tím říkáte, ano, vím, že tohle je špatný název, ale je to často používaný název pro nějakou věc a chci, aby jsem ten název v datech měl, abych mohl použít. Takže to pak patří do toho hidden label. Tak, no a příklad, jak potom vypadá tady popis toho konceptu, který už potom můžeme použít i pro lidi, protože ho máme pojmenovaný. No tak tady máme nějaký koncept, má preferovaný název v angličtině, alternativní název v angličtině a nějaký s překlepem taky v angličtině. A pak má preferovaný název francouzsky, protože máme jeden anglicky, jeden francouzsky preferovaný, takže nic neporušujeme a alternativní název taky ve francouzštině. Takže každá ta položka lze takhle pojmenovat. No a tím už dostáváme vlastně i lidsky použitelný číselník, kde každá položka má názvy v různých jazycích a s různým významem. To není ale všechno. Ty položky nemusí mít jenom lidsky čitelné názvy. Už jsme viděli třeba číselník těch možných známek, které může dostat student a byly tam ty opravdu lidsky čitelné popisy, jako dostatečně a vynikající a podobně. Ale pak tam byly i zkrácené kódy jako A, B, C, D. No a takových případů je celá řada. Často se stává, že ty položky nějakého takového číselníku, ty výčty, mají jednak ten název, který se zobrazí v uživatelském rozhraní, ale jednak tak nějakou interní reprezentaci kratší jako nějaký kód, který rozhodně nesplňuje definici přirozeného textu. No a takový kód, když tam je, tak se připojuje pomocí SCOS Notation. Takže v případu těch známek, tak bychom SCOS Notation měli třeba A SCOS Pref Label v češtině by bylo výborně.
u té jedné jediné položky. No a Skos potom taky mluví o tom, že pokud byste chtěli tady nepoužívat jenom ten obyčejný řetězec XML schema string, tak můžete i definovat svůj vlastní datový typ, který si nějak někde popíšete a pak ho použijete tak jako kdekoliv jinde, jakýkoliv jiný datový typ ADF literálu. Jeden příklad. Reálnější, tak tohle je číselník kontinentů, je to evropský číselník, zveřejněný na webu EU Vocabularies. Tenhle ten web EU Vocabularies, ten obsahuje číselníky pro spoustu různých věcí. Kontinenty jsou jenom jeden z nich. No a vidíte, že používá SCOS, takže tady máme Afriku, je to SCOS koncept, je v tom schématu všech kontinentů a má preferované názvy ve všech evropských jazycích. No a pak máme Ameriku, což je zase to samé, že jo? Další položka patří do toho číselníku kontinentů a má preferované názvy ve všech různých jazycích. No a pak i samotný ten číselník s konceptským má nějaký svůj název. No a tady zase můžeme použít třeba ten preflabel, protože ten můžeme použít kdekoliv. A tím pádem takhle máme popsaný celý číselník jako takový i každou jeho položku. Proč zdůrazňujete EU Vocabularies? Jedná se o jeden takový zajímavý datový zdroj, který lze použít, když byste se chtěli někam linkovat. Zejména proto, že obsahuje právě oficiální názvy těch věcí ve všech evropských jazycích, což může být zajímavé třeba pro budování vícejazyčných uživatelských rozhraní a podobně. No a říkal jsem, že SCOS neslouží jenom k definici placatých číselníků, že máme třeba typy atrakcí a tam je prostě seznam a to je všechno, ale že pomocí SCOSu můžu tvořit i hierarchie, to znamená nějaké hierarchické struktury, typu, že mám nahoře savce a pod tím mám kočky a psy a tak dále. No a k tomu, abych tu hierarchii nějak vyjádřil, tak zase potřebuju zadefinovat příslušné predikáty. Tady v tom případě ta specifikace hovoří o abstraktním predikátu semantic relation, který se nikdy nepoužívá, ale je to předek dědičnostní všech těch predikátů, které se pak používají. No a ty, co se používají, jsou tady tedy pod tím. Existuje tam jeden takový obecný, related, který vlastně neříká nic o žádné hierarchii, jenom říká, že jeden koncept je nějakým způsobem v nějakém vztahu, který je dál nedefinovaný k nějakému jinému konceptu. To se zase může zdát hodně vágní a takové, že proč to tam vůbec dávat. No ale když si vezmete, že máte zkrátka tu sadu těch konceptů a nevíte o nich nic, anebo víte aspoň, že nějaké koncepty k sobě mají nějaký vztah, tak je to přidaná informace, i když třeba ten vztah není úplně explicitně definován, co znamená. Takže i to se hodí, SCOS related. No a pak už jsou ty hierarchické vazby, to znamená broader a narrower, to jsou ty nejčastější. Ta vazba, když se podíváme na tu ilustraci, tak z D do B vede právě ta vazba broader, takže D si ukazuje na ten širší pojem, který je tedy nahoře, nebo no, směrem nahoru v té hierarchii. Kdyby tady byla vazba třeba z A do C, tak to bude ta vazba narrower. SCOS definuje obojí. No a co potom znamenají tedy ty transitive varianty? No, říkali jsme si už o takzvaném reasoningu nebo inferenci, to znamená odvozování dalších tvrzení na základě těch, co už máme v datech. No a tady se to přímo nabízí, že? Když my víme, že v datech budeme mít, že D si pomocí broader ukazuje na B, B si pomocí broader ukazuje na A, tak z toho můžeme v nějakých případech odvodit, že D by mohlo si transitivně ukázat na A, protože je to složení těch dvou cest. No a SCOS na tohle to myslí a právě říká, pokud budete takovéhle vztahy odvozovat, tak ty odvozené reprezentujte pomocí toho broader transitive a narrower transitive a v datech používejte jenom ty narrower a broader. Takže takovýmhle způsobem se pomocí SCOSu dá odlišit ten odvozený vztah od toho, co opravdu byl původně v těch datech. No, dál, kromě samotných concept schemes, čili těch reprezentací, těch hierarchií, taxonomii a tak dále, tak SCOS umožňuje ještě vytvořit něco obecnějšího, to jsou prostě kolekce nějakých pojmů, konceptů. A to kolekce buď obyčejné, anebo kolekce, kde je zachováno pořadí. Pokud je to obyčejná kolekce, tak pomocí SCOS member do ní jsou přiřazeny všechny ty koncepty, které tam patří.
Pokud je to ta uspořádaná kolekce, tak tam je potřeba použít tu podporu pro prostorový seznam, která v ADF je. A pak je to predikát member list, který má jako objekt právě ten slový seznam s jednotlivými položkami, mezi kterými je zachováno pořadí. No a ty jednotlivé kolekce zase mohou sami o sobě tvořit nějakou hierarchii, takže můžete mít tady kolekci, jejímž prvkem je jiná kolekce. Takže to je ještě jako alternativní způsob vlastně se skupováním těch jednotlivých konceptů. No a ještě jedna věc, která ve SCOSu je, poslední, o které si řekneme, tak je myšleno na to, co se stane, když budete mít jedno schéma konceptů na nějaké téma, třeba turistické atrakce, a druhé schéma konceptů, které vytvoří někdo jiný a bude na stejné téma, taky třeba turistické atrakce. A bude jenom třeba trošku jiné to schéma, protože ho prostě vytvořil někdo jiný a ti dva osoby nevěděli. Co pak s tím, jak se to dá použít? No, a k tomu slouží právě druhá sada těch predikátů, které propojí dva koncepty, akorát, že tyhle msty, kterým se říká mapování, tak slouží k propojování konceptů z různých koncept schemes. Takže právě v tomhle případě je možné říct, že dva koncepty, které jsou v různých těch hierarchiích nebo taxonomích, tak buď to mají mezi sebou related match, což zase znamená, že je tam nějaký vztah, ale není jasný, jaký přesně, nebo broad match, to znamená, že jeden je širší pojem než ten druhý, ale jsou z různých koncept schemes, takže proto je tam to match, a opačně narrow match. No a pak je tady hodně používaný exact match, kterým se říká, že ty dva koncepty opravdu reprezentují to samé. Je to trošku jako ten predikát all same as, který jsme viděli vlastně v původní přednášce, který říká, že dvě iry identifikují jednu věc reálného světa, ale tady v tom případě je to specificky pro SCOS. Není to univerzálně pro jakékoliv zdroje identifikované pomocí iry. Takže to je exact match. No a pak je tady close match, který říká něco podobného, to znamená, ty dva koncepty jsou zhruba to samé, až na to, že když o něčem řeknete, že to je zhruba to samé jako něco jiného, tak tenhle vztah není transitivní, protože když takhle budete postupovat dál a dál a dál, až ten koncept bude zhruba to samé jako to další, tak potom ten první koncept rozhodně nebude zhruba to samé, co ten poslední, takže to není transitivní vazba. Zatímco když říkáte, že jsou ty koncepty exact match, tak to transitivní je. No a příklad tady je na číselníku pohlaví, který definuje ministerstvo vnitra, takže tady jsou ženy a mají tady exact match na číselník, který definuje Česká správa sociálního zabezpečení a taky na položku číselníku toho evropského, který taky existuje pro pohlaví. Takže tady vidíte jednak labely v různých jazycích, ale jednak i ty meče mezi různými číselníky pro to samé. Tak. Takže to byl SCOS a Dublin Core. Takže Dublin Core pro základní věci, jakože název, popis, tvůrce, vytvořeno někdy a tak dále. A SCOS, který se vás bude týkat skoro jistě vždycky, jsou ty číselníky, typy věcí, hierarchie a taxonomie. No a plynule přejdeme na další takový základní slovník a ten se jmenuje Good Relations. Good Relations se týká vlastně e-shopů nebo popisů vůbec obchodů na webu. Zajímavé na tom je, že zase má jakoby tu konceptuální úroveň, která není závislá na tom, která přesně se použije technická serializace pro ty datové instance. Takže Good Relations se dá použít třeba v mikrodatech, jestli znáte, což je vlastně jeden z přístupů k anotaci webových stránek. Nebo právě v ADF Turtle, což si ukážeme, ale v JSONu taky a různé ty anotace webových stránek pro různé sociální sítě a tak dále. Všude to jde použít, protože tady jde hlavně o ty principy toho modelování a ty třídy a predikáty, které se tam používají. Zajímavá věc taky, kdybyste chtěli třeba anotovat svůj webovou stránku pomocí Good Relations, tak existuje generátor těch dat, takže tam zadáte do formuláře, prostě jak chcete popsat třeba svůj obchod, a ono má to vygeneruje podle toho slovníku ten popis. Tady už ten zmíněný linked open vocabulary katalog slovníku, tak Good Relations je tady, to GR kolečko, a my jsme se bavili o Dublin Core, a tady to je to terms, co by se mělo používat, to element, co by se nemělo používat, ale stejně se používá, FOV už známe a SCOS jsme si říkali,
tady je schema.org, k tomu se ještě dneska dostanu, no a good relations je zde. Takže taky je to jeden z těch hodně používaných slovníků. Jeho přehled vypadá takhle. Možná je to trošku děsivý, že to je jako složitý a tak, ale uvidíte, že ty jednotlivé části vlastně v následujících pár slidech projdeme a zase tak složité to není. Ten základ vypadá takhle. Vlastně jedná se o 4 úplně základní prvky, které se pro popis nějakých obchodů, jak kamenných, tak na webu používají. No a ten první je nějaký agent, což je zkrátka nějaká business entity, nějaká firma třeba, která je někde registrovaná, má nějaký právní status, no a existuje a může něco provozovat, nebo prodávat, nebo kupovat a podobně. Takže tohle, nějaký člověk nebo nějaká firma, je něco, co pomocí Good Relations se dá popisovat samostatně. No, tak stejně tak samostatně se dá popisovat nějaká věc nebo služba, která se bude prodávat nebo kupovat. Zase dokážeme si představit, že jo, nějaké auto nebo třeba sestřih uhliče, to je věc nebo služba, kterou můžeme popsat a pak se můžeme bavit o tom, kdo ji nabízí, kdo ji poskytuje a podobně. A to je vlastně předmětem té třetí části promise, což je vlastně příslib toho, že nějakou tu věc nebo službu poskytnu nebo nakoupím nebo prodám. No a zase se můžeme bavit o tom, kdo, komu, za kolik a tak dále. No a pak čtvrtá základní věc v Good Relations je nějaká fyzická lokace. Takže ta firma provozuje síť poboček, každá ta pobočka má nějakou lokaci, která má adresu a souřadnice, telefonní číslo a tak dále. No a taky tam jsou prodávány nějaké ty věci, poskytovány služby. Takže tyhle asi 4 základní věci jsou opravdu základ toho slovníku Good Relations. A teď si ukážeme, jak takový popis pomocí těch 4 věcí může vypadat. První je tedy ta firma samotná. Tady si všimněte, že je taky ukázán ten princip vlastně používání již existujících slovníků a nezavádění nových věcí pro to samé, co už existuje, i když je tady ukázáno jen tak jako částečně. To, co je tady podtržené, je to, co je nové v Good Relations. Je to ta třída pro business entity, tak jasně, když je to nějaký jako základ toho slovníku, tak si definuje tu třídu sám, to je celkem běžné. No ale potom tady vidíme věci jako FOV a S je schema.org, k tomu se ještě dneska dostaneme. A tyhle všechny věci jenom jsou ukázány, jak je lze použít s těmi třídami z Good Relations, ale nejsou zaváděny znova. Jsou používány, protože už prostě existují. Takže to skutečně nové je tady ta třída business entity a pak ten predikát legal name. Tady ten predikát legal name je tady nový proto, že to je něco speciálnějšího než nějaké obyčejné jméno, kterých už známe celou řadu. Tady to říká, že ta firma tohle jméno má zapsáno v nějakém oficiálním zdroji, jako je třeba obchodní rejstřík nebo něco podobného. Takže to je ta samotná firma. Takže má svůj identifikátor a svoje jméno. A pak může mít homepage, adresu a telefonní číslo a tak dále. Tak, přeskočíme na ty fyzické lokace. Takže zase nová je ta třída. Tady name. Sice nové je, ale tady už je to opravdu ekvivalentní s jinými predikáty. Je to dokonce i v tom slovníku napsáno, že to bude name je ekvivalentní s jinými predikáty, takže se samozřejmě nabízí otázka, proč teda to vůbec zavádět. A to nechám zatím bez odpovědi. Prostě někdy se ten autor rozhodne, a dobře naznačím, se ten autor rozhodne, že by bylo hezčí prostě si ten predikát zavíst u sebe, a i když je to ekvivalentní jak nějaký jiný, ale pak aspoň v tom slovníku řekne, že to je přesně ten samý predikát jako nějaký jiný. K tomu zase existuje podpora ve slovníku AOL, který ale nebude předmětem tohle z toho předmětu. Tak, takže tady máme tu lokaci se svým názvem, no a zase je tady adresa, geosouřadnice, telefon, které jsou definovány v jiném slovníku, schema.org, a tím pádem tady není nic nového. Jedna věc, kterou ale vypíchnu, je, že tyhle ty kamenné obchody mívají otevírací dobu. A ta otevírací doba, když si tak jako představíte, co to vlastně je, že máte dny v týdnu a v každém tom dnu v týdnu tam může být x intervalů, ve kterých ten obchod má otevřeno nebo nemá otevřeno a pak můžou být různé výjimky typu svátky a pracovní dny a nepracovní dny a tak dále, tak to vlastně je docela složitá věc, ta otevírací doba. No a Good Relations na to jde tímhle s tím způsobem,
když řeknu, že to je složitá věc, tak tím vlastně myslím, že kdyby se to nechalo bez standardizace, tak vznikne x různých prezentací, které prostě navzájem nebudou kompatibilní. Takže je dobré to nějak standardizovat. No a good relations na tady tímhle tím způsobem. A máme nějakou lokaci se jménem, to je jasné. No a ukážeme si na opening hours specification pomocí tohle predikátu. No a teď tady máme dvě instance. Tohle to jsou ty blank nody, připomínám, to znamená, že to je uzel, který je věcí v RDF grafu, ale nemá své iry. Takže jsou tady dvě ty specifikace. Jedna říká, že platí v pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Všimněte si, že v good relations jsou zadefinována iry pro dny v týdnu. To by se vám taky někdy mohlo hodit. No a potom pro každý ten den, který tady je vyjmenován, tak platí tenhle ten konkrétní interval. A je tady, kdy se otvírá, kdy se zavírá, jako XSD time. A to je jedna ta specifikace. Kdybychom měli jenom tuhle jednu specifikaci, tak jsme schopni vlastně reprezentovat jenom jeden časový interval pro otevírací dobu ve více dnech, což by nám určitě nestačilo, protože třeba potřebujeme říct, že jo, tady v tom případě pondělí až pátek je otevřeno od 8 do 12, ale pak potřebujeme říct, že ještě v pátek je taky otevřeno od 1 do 8 večer. Takže k tomu potřebujeme další instanci té specifikace, která je pro jiný časový interval, který platí v jiné dny. A takovýmto způsobem už jsem schopen vlastně popsat libovolnou otevírací dobu. Teď nemluvím o těch výjimkách, to by bylo samozřejmě ještě složitější. Takže když někde budete mít nějakou otevírací dobu a budete ji reprezentovat pár DF-ku, tak si vzpomeňte na to, že takhle se to dělá ve slovníku Good Relations a že byste to měli použít obdobně. Tak, takže to máme nějakou tu obecnou firmu a nějaké umístění. No a teď tedy ta firma něco nabízí, nějakou službu nebo nějaký produkt, a to buď ke koupi nebo k prodeji. A takže tady toho je vlastně nejvíc v tom slovníku Good Relations, ale zároveň vlastně tyhle predikáty nás budou z hlediska toho, jak moc často se používají, zajímat nejméně, protože jsou hodně specifické pro zboží. Takže ano, bude nás zajímat, že máme nějakou tu nabídku, která má zase jméno a popis. Tady prostě prodává se nějaký řadič. No a to, co je zásadní, je tady, že ten offering, ta nabídka má nějakou business function a tím se říká, jestli tady v tom případě něco prodávám, anebo když by tam bylo buy, takže něco kupuju. To je zásadní, že jo. Buď to tu věc chci, nebo se jí chci zbavit, takže to je zásadní. No ale pak už tady jsou takové věci jako stav, nějaké EAN kódy a tak dále, nějaké jiné kódy. Zase zásadních věc, že kolik těch jednotek mám na skladě. Tady je totiž důležité, že je použita třída quantitative value. To znamená, pro cokoliv, jakékoliv hodnoty, které mají číslo a jednotku, tak zase se pro jejich modelování používá ten způsob, jak to dělá Good Relations. Tady to ještě není tak evidentní, protože tady vlastně kolik toho je na skladě, že jo, je z nějakého důvodu, tady prostě není ten integer nebo float 1, tady to by mohl být integer, že jo, kolik kusů mám na skladě, tak bych tady měl jedničku a hotovo. Z jistého důvodu je to tady složitější, je to tady blank note, to znamená celá extra entita, která je nějakého typu a má tady minimální hodnotu 1, to znamená, že jich je aspoň 1, nevím přesně kolik. No a ještě se k tomu dostaneme tedy. No a potom je tady hodnocení. U toho je zase zajímavé to si uvědomit, když uvidíte na Google někde ve výsledcích hledání, že vám to našlo nějaký produkt v nějakém e-shopu a ten má třeba 5 hvězdiček podle 10 000 uživatelů. Tak to, že vám to Google zobrazí, znamená, že na té stránce, na kterou indexoval, tak je to takto napsáno v těch datech. To neznamená, že Google nějak ověřuje, že tam opravdu přišlo 10 000 uživatelů a hodnotili to nějak dobře ten produkt. To je jenom čistě přečtenost těch dat. A co tam ten e-shop napíše, to se nám zobrazí těch výsledcích vyhledávání. Takže tady může být trošičku problém s důvěryhodností takových dat, ale to už zabíháme trošku mimo. Jenom to zase ukazuje, že některé hodnoty jsou strukturované. Třeba tady, že máme tady průměrnou hodnotu toho hodnocení a kolik bylo těch hodnocení a tím pádem v RDF-ku je to jiný zdroj, který může a nemusí mít své iry, může to být blank note, ale je to strukturovaná hodnota tímhle způsobem. Není to žádný literál, který by obsahoval
strukturovaný text, protože to by pak nešlo strojově zpracovat. No a co je zajímavější taky, protože často ve vašich domácích úkolech se zase objevuje, že něco má nějakou cenu, něco to stojí. A taky jsme to viděli už vlastně v dotazování v přednášce na Sparkle, kde jsem vám ukazoval příklad z kontrol České obchodní inspekce. A měli jsme tam, že nějaké firmy dostaly nějakou pokutu. A ta pokuta byla právě modelovaná tady pomocí slovníku Good Relations, protože to je zase strukturovaná záležitost. Je tam ta částka, has currency value, což je číslo, no ale pak je tam taky ta měna. Tady v tom případě je to řetězec. Takže je to strukturovaná hodnota, je potřeba ji na úrovni ADF strukturovat. Nelze prostě mít jeden literál a tam napsáno 99 USD nebo něco podobného. Navíc tady ta cena má ještě datum a čas, do kdy je platná. Takže je to třeba nějaká sleva, která je platná do a tak dále. Takže to zase vlastnost té ceny a proto je to tak to modelováno. Tak to máme tu nabídku, máme lokaci, máme tu obecnou firmu jako takovou. Teď se podíváme na to, co nám Good Relations nabízí z hlediska toho, jak popsat ten produkt nebo tu službu. A tady jsou tři základní třídy, které to umožňují. Jedna, Good Relations Individual, tak ta říká, že mám opravdu nějaký fyzický produkt, který prodávám. Můžu si na něj ukázat, je jenom jeden, můžu ho prodat jenom jednou, takže je to konkrétní auto s konkrétním výrobním číslem nebo konkrétní notebook se sériovým číslem a tak dále. Zkrátka konkrétní jedna věc, můžu ji jednou prodat, jednou koupit a tím je to vyřízeno. Nebo to může být produktový model, což je ten opačný pohled, že to je zkrátka typ nějaké věci a já jich můžu mít na skladě tisíc a teďka je můžu prodávat opakovaně, nakupovat opakovaně. A všechno, co o tom modelu řeknu, o té instanci toho modelu, třeba, že já nevím, tady tohle je Lenovo Yoga, tak to budu mít jako produktový model typu product or service model a teďka řeknu, že má nějakou velikost a nějaké rozlišení displeje a tak dále. Tak všechny tyhle tvrzení platí o všech těch členech téhle té produktové řady, když to takhle namodeluju. No a pak ještě existuje třetí věc, taková něco mezi a tomu se říká Good Relations Some Items, nebo to IRI je Some Items. A tam to vypadá podobně jako ten produktový model, až na to, že tohle, co jsem řekl naposledy, tedy že všechna tvrzení se vztahují na všechny jednotky toho modelu, tak u toho Some Items tohle to právě neplatí. Tam o tom Some Items můžu říct, že něco, stojí to 10 korun třeba, ale tím neříkám, že každá ta jednotka, kterou označuji tím jedním souhrným sum items, takže stojí 10 korun, ale že jsem schopný nějaký z těch jednotek prodat za 10 korun, tak se uvidí. Takže je to podobné, je to skupina věcí, ale neplatí, že by všechna tvrzení o té skupině se aplikovala na všechny ty věci v té skupině. No a zase příklad, takže tady máme nějaký Volkswagen Beetle, je to individuál, to znamená, že to je jedna konkrétní věc, má svůj popis, například, že tady to auto vlastnila Madonna, no tak to je asi jen jedno to auto a ne celá řada. A pak tady máme naopak řadu nějakých televizí, nebo co to je. A tady zase máme šířku a výšku. Tak a tady se dostáváme k té kvantitativní hodnotě. Šířka, výška, stejně jako cena a podobně. Tak to jsou všechno hodnoty, které mají právě to číselné vyjádření a pak jednotku. Kdykoliv na něco jako narazíte, tak je třeba to modelovat takhle strukturovaně. Takže tady šířka je kvantitativní hodnota, která má to číslo a potom nějaké jednotky. Výška nebo váha, tak výška, ano, zase má, je to typu kvantitativní hodnota, má číslo a má jednotky. To je důležité, aby bylo jasné, jak to číslo interpretovat. Co možná může být teďka překvapující trochu je, že ty jednotky tady nejsou identifikovány pomocí IRI, ale jsou to literály, což trošku odporuje tomu, co si pořád dokola říkáme, že jakmile se nám takhle něco opakuje, tak bychom proto měli mít IRI. Je to z historických důvodů, protože tady tyhle ty jednotky jsou z oficiálního číselníku, který publikuje Organizace spojených národů, ale bohužel to publikuje ve formě excelovské tabulky, kde prostě dokážete si představit excelovskou tabulku, že, kde jsou tyhle kódy a pak textové vyjádření těch jednotek, co znamenají.
Takže bohužel neplatí, že by pro ty jednotky nějaká IRI byla, no a proto i v tom good relation se používají v takovéhle podobě, aby aspoň ty jednotky byly nalezitelné v tom daném Excelu. Jediné, co je fajn, je, že opravdu tyhle kódy jednotek se široce používají, takže když budete potřebovat někde vyjádřit jednotku, nějaké měření a podobně, tak tenhle ten číselník od OSN lze použít. Tak, jo, a tady ještě příklad nějakého toho sum items, takže zase máme nějaké fotoaparáty s nějakým EAN kódem a s nějakou fotkou, no ale protože jich máme víc, tak na té fotce zřejmě bude jenom jeden zástupce, takže zase to, že tady to je i fotka toho fotoaparátu, tak neplatí pro všechny ty fotoaparáty v té skupině, takže to je sum items. No a teď tedy jsme si v izolaci celkem popsali, jak lze pomocí good relations popsat tu firmu, tu lokaci, tu nabídku nebo poptávku a tu věc, která se bude prodávat nebo nabízet, a je potřeba to propojit dohromady. No a to propojení je zase pomocí predikátu, které good relations definuje, a ta firma tady může nabízet nějaké nabídky, to už známe, nabídky mohou zahrnovat produkty nebo služby, no a firmy můžou mít POS, point of sales, takže místo nebo ty lokace, ty pobočky fyzické, kde se něco prodává. Takže to je jednoduché propojení těch věcí dohromady. Ještě jednou zdůrazněný ten číselník tady těch jednotek a ještě ukázáno na jiných případech, tady máme váhu, tady máme nějaké napětí. Co je tady ještě nové, je, že, že když už máme ty hodnoty takhle strukturované, tak můžeme i říkat, že jsou v nějakém rozmezí. Třeba, že tady napětí nějakého tohle kladiva, nebo co to je, tak že je mezi 100 a 220 volty. Takže i pro takovéhle intervaly je good relations podpora. No, a když jsme si říkali o kvalitativních, kvantitativních hodnotách, tak je potřeba si ještě říct o kvalitativních hodnotách. To jsou takové hodnoty, které nemají tu číselnou část. Třeba takovéhle velikosti oblečení, že něco M-ko, L-ko, XL-ko a podobně, tak to je kvalitativní hodnota. A zase ten způsob, jak s tím zacházet v ADF-ku, tak pochází tady z good relations. To, jak se s tím zachází, je tedy, že je potřeba si zadefinovat třídu. Tady se neděste, že je tady aul class, mohlo by tady být klidně ADFS class, znamenalo by to to samé. Takže si zavedeme třídu pro ty jednotlivé hodnoty a řekneme, že je subclass of qualitative value. Tím o té třídě řekneme, že právě reprezentuje kvalitativní hodnotu a říkáme, že každá instance téhle třídy bude také instance té kvalitativní hodnoty. Takže takhle propojujeme na tu definici z good relations. No a pak řekneme, že M-ko je právě instancí téhle té třídy, L-ko taky, má nějaký lidsky čitelný název. No a pak můžeme použít ještě předpřipravené predikáty pro to vyjádření C méně a C víc. Třeba teď říkáme, že M-ko je méně než L-ko a L-ko je více než M-ko. No a potom, když máme takhle ty hodnoty zadefinovány, tak ještě potřebujeme zadefinovat predikát, kterým tu hodnotu připojíme k nějaké té věci, a to děláme tady. Zase tady je aul object property, ale kdybyste si tam představili ADF property, tak to bude to samé, takže si tady představte ADF property. Řekne se, že to je subproperty of. No, tady ten predikát ani nebudu číst, prostě ten predikát, který se používá pro připojení kvalitativní hodnoty. No a rangem, čili oborem hodnot, je právě ta zadefinovaná třída. No a pak už máme nějaké konkrétní tričko, které má barvu a tak dále a velikost třeba M-ko v tomto případě. Takže když máte nějaké kvalitativní hodnoty, jejich výčet, tak můžete použít i tohle z toho modelování. Tak, no a když se vrátím k tomu přehledu slovníku good relations, tak vlastně jsme to celé prošli, protože tady máme tu business entity, tady máme offering, tady máme location, tady máme tu specifikaci otevídací doby, tady máme specifikaci ceny, tady máme ten product or service, čili tu věc, službu. No a tady třeba nahoře je ta kvalitativní hodnota a její vztahy, znamená, že něco víc, něco míň a podobně. A tady to už jsou jenom nějaké buď opravdu detaily, jako ty EAN kódy a podobně, anebo nějaké propoje, které jsme si ukazovali. Takže slovník good relations pro e-commerce, nebo krátka zboží a obchod na internetu.
Tak tím se tedy pomalu, ale jistě dostávám k tomu slovníku schema.org, na který jsme narazili už hodněkrát. Když se bavíme o schema.org, tak je potřeba si ho představit trošku šířeji. Když bychom se podívali jenom na ten web, který vypadá takhle, tak zjistíme, že tam je třída a predikát pro hrozně spoustu věcí. Konkrétně tady tohle jsou možná trošku stará čísla, ale najdeme tam 850 zhruba tříd a 1400 predikátů pro s různým významem. Takže to na první pohled vypadá docela dobře, protože tam najdeme pro skoro všechno zajímavé nějaký predikát nebo nějakou třídu. No, ale je potřeba si říct, jak tenhle ten slovník vzniknul. Dřív, než bylo schema.org, tak byly ty ostatní slovníky, jako třeba FOUF, nebo právě Good Relations, ten vznikal zhruba paralelně, proto v Good Relations najdeme příklady se schema.org a tak. No ale když si vzpomeneme to pravidlo, jak vznikají nové slovníky, to znamená, že se nejdřív podívám na to, jestli existuje slovník, který popisuje to, co chci popsat. Pokud existuje, tak ho použiju. Pokud neexistuje, zavádím si svůj a publikuju ho, aby ho mohl použít někdo jiný. Takhle by to ideálně mělo fungovat, aby vznikaly interoperabilní data. Schema.org na to jde jinak. Schema.org na to jde tak, že se podívá, jaké existují slovníky a řekne si například, hele, tady je slovník FOUF, ten se mi líbí, tak já si vezmu jeho třídy a predikáty a od teď jim budu říkat schema.org lomeno person, schema.org lomeno workplace homepage a tak dále. Prostě je skopíruju do toho jmeného prostoru schema.org. No a pak přijdu ke Good Relations a udělám to samé, takže ve schema.org najdete třeba tady, že place a local business a product a offer a tak dále. To jsou všechno věci, které vznikly v Good Relations a byly takhle importovány do schema.org. To znamená, že v té chvíli, kdy to schéma udělá a začnou vznikat aplikace, které umí tyhle schéma.org data, tak přestanou rozumět těm původním slovníkům. Takže to je vlastně proti tomu způsobu, jak ty webové slovníky typicky vznikají nebo vznikaly. Prostě schéma.org do sebe všechny takový nasává a říká, používejte ty schéma.org a ne ty původní. Což tedy mě osobně třeba se moc nelíbí, to je asi jasný, jak to říkám, ale tak to je. No a otázka je, jak tohle to může uspět, když to jde vlastně proti nějakým těm pravidlům. No a pak je potřeba se podívat, kdo za tím schéma.org stojí. A jsou to velké společnosti vyhledávající na webu, takže Google, Microsoft, Yahoo a podobně, které ten slovník schéma.org doporučuji zejména pro anotaci webových stránek, tak, aby se v nich dali snadno vyhledávat strukturovaná data. Čili nejde ani tak o reprezentaci dat v RDF jako takových, ale jde o opravdu anotaci těch věcí, které jsou na webových stránkách. Takže, když půjdete třeba do vašeho oblíbeného e-shopu s elektronikou, podíváte se na zdrojovou stránku nějaké stránky o konkrétním produktu, tak tam uvidíte anotaci pomocí schéma.org. A je to proto, aby Google, až naindexuje tenhle ten e-shop, tak aby vám mohl zprostředkávat některá data z těch jednotlivých stránek. Což pro reprezentaci těch strukturovaných dat na stránkách může být v pořádku, nicméně pro reprezentaci tam, kde začínáte od dat a nezačínáte od těch webových stránek, kde chcete akorát popsat nějaké strojově čitelné části, tak to není úplně vhodné. A jedna z těch věcí, tady to je příklad, potom, co ten slovník Good Relations už je celkem starý, ale potom, co se objevilo schéma.org a naimportovalo ho, tak došlo k nějakým změnám. Vzpomeňte si, jak před chvílí jsme si povídali o těch kvalitativních a kvantitativních hodnotách, tak když se podíváte do schéma.org na schéma produkt, což je ten původní Good Relations Product or Service, tak tam je doporučeno ho popisovat takovýmhle způsobem. Zase, máme tady třeba nějakou kovadlinu, nebo co to je, a má tady zase to napětí. A my jsme si předtím ukazovali způsob, jak hezky strukturovaně říct, že to napětí je rozsah hodnot od 110 do 220 a že to má jednotky volty. A bylo tam hezky strukturovaně, dalo se to dobře zpracovávat. No ale ve schéma.org najdete, že produkt má nějakou feature, úplně obecnou, a tenhle ta feature má prostě nějaký název a nějaký rozsah, který není úplně přesně řečeno, jak má být reprezentován, takže
Tady je to třeba jako s pomlčkou a bez mezer, někde jinde to tam bude s mezerou a tak. No a pak jsou tady ty názvy těch jednotek a jsou tady prostě volty. Takže to není ten společný číselník, který mu všichni rozumějí, ale je to prostě text. No a zrovna tak je to tady pro váhu a kilogramy a jestli má něco záchranný tady pás. A dokonce tady není ani použitý správný datový typ. Je to všechno text. No, jak tohle vzniká? No tak protože ten cíl schema.org je, aby autoři webových stránek měli co nejsnadnější způsob, jak aspoň nasměrovat ty stroje, které ty stránky zpracovávají, na ta data, která na těch stránkách jsou. Takže z hlediska poskytovatelů nejjednodušší je vzít ty textové informace, které na té stránce jsou, a jenom je oanotovat. Takže ta data, co z toho vzniknou, tak opravdu jsou jenom kusy textů, které původně byly na webové stránce. Oproti tomu namodelovat ta data pořádně, dát tam ty správné datové typy, roztrhat to na strukturované hodnoty a podobně, tak je víc práce. A pro ty autory webových stránek to zkrátka bylo hodně práce. A Google a Microsoft došli k závěru, že ty poskytovatele stránek nemohou nutit k tomu ty data strukturovat a naopak, že jim musí vyjít vstříc, aby vlastně ty data mohly anotovat takovým způsobem. Ten efekt je jednoduchý. Takhle reprezentovaná data jsou mnohem těžší na zpracování, protože tady je samozřejmě hrozná různorodost v tom, co za text tam je. Jsou mnohem těžší na zpracování tímkoliv, kdo ta data bude zpracovávat, než ta správně strukturovaná data. Což Google, Microsoft opravdu mě nevadí, protože pro ně to znamená, že prostě zainvestují trošku víc do nějakého čištění dat, ale vyřazuje to jakoukoliv jinou konkurenci, která by musela investovat mnohem víc do toho, aby ta data mohla zpracovávat, než kdyby ta data byla hezky strukturovaná, jako to bylo předtím. Takže z tohohle pohledu mně se moc slovník schema.org jako nezdá, protože neslouží primárně k pořádné reprezentaci dat, ale vlastně k takovým trošku jiným účelům. Ještě jeden konkrétní příklad, ten vychází z feedbacku, který jsem dostal vlastně od vás na cvičení, protože už jsem vám říkal, že byste měli pracovat na ADIF reprezentaci svých dat a někteří z vás už narazili na slovník schema.org a narazili konkrétně na to, že v tom slovníku schema.org se definují i nějaké datové typy. Konkrétně tady tenhle ten datový typ schéma text. No a potom, když je tam predikát třeba takovýto schema name, který má jako obor hodnot právě ten datový typ schema text, tak je samozřejmě otázka, jak tohle jde dohromady s tím, co jsme si říkali dřív, že texty v přirozeném jazyce by měly být ty language tag, ty literály s language tagy a tady by to měl být najednou literál typu schema text. No a je to opravdu trošku problém. Ani ten slovník schema.org samotný sám se sebou není konzistentní, protože když si budete procházet ty jednotlivé příklady, tak někdy narazíte na to, že ta data vypadají takhle, to znamená, že jsou typu vlastně XZ string ty názvy, někdy vypadají opravdu tak, jak v ADF by vypadat měly, to znamená, že jsou typu ADF lang string, čili literál s tím language tagem, no a někdy jindy narazíte na to, že je tam právě použitý typ schéma text, u kterého ale si všimněte, že potom nejste žádným způsobem schopni říct, v jakém jazyce vlastně ten text je, což je rozhodně na webu škoda. Takže z toho pro nás plyne jednoznačné poučení a to je používat tyhle ty datové typy tak, jak je to dáno tím datovým modelem ADF, to znamená s language tagy a nepoužívat ty datové typy ze schema.org. Zrovna tak používat ty datové typy definované pomocí XML schématu pro datum, čas a podobně a ne ty, co jsou ve schema.org, protože ty jsou určeny pro něco jiného, ty jsou určeny pro snadnou anotaci webových stránek, nikoli pro správnou reprezentaci dat. Tak, takže to byla poznámka k schema.org. Pokud v úkolu někde najdete nějakou třídu nebo predikát ze schema.org, který se vám hodí a použijete ho, tak je to v pořádku, ale když tak ty hodnoty použijete ty, jak jsou definovány právě v ADF-ku, datové typy, jak jsou definovány v XML schématu. Tak, no a tím se dostáváme k dalšímu tématu. Jsou když to ještě nějaké dotazy k tomu schéma.org, když už... A
Jo, super. Díky, to je dobrá otázka, čili tedy otázka zní, v některých slovníkách jsou některé vazby definovány obousměrně, jako třeba, a já se vrátím tady k tomu skosu, protože tam jsme to vlastně viděli taky. Tady jsme to viděli tady, že jo? Tady máme třeba has top concept a tady máme top concept of, což jsou vlastně jedna vazba je s to concept scheme a druhá je z konceptu na concept scheme. Proč jsou někdy definovány takhle obousměrně a někdy jenom jednosměrně? A záleží na to na předpokládaném použití toho daného predikátu. Takže u některých dat je třeba předpokládáno, že třeba ten datový katalog, že zkrátka to základní entitou je datový katalog a v něm jsou datové sady, takže definuju predikát, který do toho katalogu připojuje datovou sadu. A nepředpokládám, že by někde byla samostatná datová sada, která by jen tak mimochodem říkala, že je součást nějakého katalogu. Takže to je jeden pohled na věc, to je ten zamýšlený use case. Druhá věc je, že vlastně na tom za stolik nezáleží, protože ať už ta vazba v tom ADF je tak nebo obráceně, tak já v té datové sadě se můžu třeba s Sparklem dotazovat jak v jednom směru, tak v tom druhém, takže jakoby to není zase takový problém. No a třeba tady je to obousměrně právě proto, že jsou případy použití jak ty, že existují koncepty, které říkají například to, že jeden koncept je top koncept více těch různých konceptským, tak taky chceme říct pro daný koncept s tím, že má více těch top konceptů, takže tam jsou use case pro oba, tak jsou tady definovány oba. A když byste šel do toho, do té definice toho slovníku, tak tam možná bude i, že tohle je opravdu inverzní predikát k tomuhle tomu, že je to tam explicitně řečeno. Takže zejména záleží na tom use case. Jo, mimochodem tohle rozhodování vás vlastně bude čekat taky v domácích úkolech, protože teď to ještě nebude tak zásadní, protože my budeme vlastně první krok je ten konceptuální model vzít a reprezentovat v RDFku, takže tam, když máte tu asociaci mezi dvěma třídami, tak prostě si jeden ten směr vyberete a v tom ten predikát bude. Ale pak, až budeme dělat hierarchické datové formáty, tak tam už ten směr je daný tím, jak zanořujete do sebe ty elementy. A tím pádem, když ten predikát máte definovaný tím druhým směrem, tak už je potřeba s tím dělat nějaké speciální věci, o kterých si potom řekneme. Tak, ještě nějaký dotaz? Dobře, tak posuneme se dál a posuneme se k Wikidatům. Wikidata jsou jeden z případů užití vlastně datového modelu ADF a propojených dat, ale je takový trošku jiný z hlediska toho, jak vypadá ten slovník použitý ve Wikidatech, a proto to tady zmíním. Nejdřív ale si připomeňme, co to vlastně Wikidata jsou. Už jsme se bavili o Wikipedii, což je komunitně budovaná encyklopedie textů, kde každý může přijít a k nějakému heslu je tam celá stránka, která ho popisuje a může každý tu stránku editovat, zakládat nové a podobně. Potom jsme si říkali o DVpedii, což vzniklo tak, že z Wikipedie se vzaly infoboxy, a já to tady mám ilustrováno, se vzaly tyhle infoboxy, které už nějaké strukturované hodnoty obsahovaly, a z nich se vytahaly ADF trojice a ty se uložily do datové sady a tak vznikla DVpedia a furt ještě vzniká. No a Wikidata vzniká od začátku jako strukturovaná databáze. Je zase komunitně budovaná, takže každý může do téhle databáze přijít a každý ten záznam oeditovat, přidat vlastní a podobně. Stejně jako je to u Wikipedie. Akorát se tedy nejedná o texty, ale jedná se o záznamy v databázi. Můžete si to ostatně vyzkoušet a na cvičeních si to taky vyzkoušíme, práci s Wikidaty. No a tahle databáze jednak má uživatelské rozhraní podobné Wikipedii, kam můžete opravdu chodit a ty jednotlivé záznamy vidět, editovat a tak dále, ale nemůžete se tam nad nimi dotazovat. A pokud se chcete dotazovat na to v databází, tak právě existuje export té databáze do RDF, který je nahrán do RDF databáze a poskytuje Sparkle endpoint, nad kterým se můžete nad celou tou databází takhle komunitně budovanou dotazovat. No a my si právě teďka ukážeme, jak vypadá ten slovník popisující ta data ve Wikidatech, abyste se nad těmi daty mohli dotazovat. Takhle vypadá stránka
nějaké jedné položky ve Wikidatech. Ono to je zrovna položka Wikidata, takže ve Wikidatech položka o Wikidatech. No a vidíte, že prostě je to Wiki, má tady nějaké záznamy, nějaké jazyky, jazykové mutace a nějaká tvrzení. A my si to teďka přiblížíme. První věc, co je potřeba říct, je, že ten software, který umožňuje pomocí Wiki stylu editovat strukturovaná data, tak ten software se jmenuje Wikibase. A jedna z těch Wikibase instancí je právě ta oficiální Wikidata instance. Ale nic vám nebrání v tom vzít ten software Wikibase a nastartovat si vlastní instanci a vlastně vytvořit vlastní strukturovanou databázi. Pro některé případy užití je to celá rychlý a dobrý způsob, jak začít sbírat nějaká strukturovaná data od komunity. Když se podíváme na jednu konkrétní položku, tak ta je popsána tímhle tím způsobem. A vezmeme to od zhora. Každá ta položka, opravdu se tomu říká položka, item, tak tamhle ta položka má svůj název. A taky má svůj identifikátor. Ve Wikidatech jako identifikátor slouží takzvané QID, nebo Q číslo. No a tady zrovna tato položka reprezentující Douglase Adamse, což je autor knih, tak má číslo 42. Takže Q42, Douglas Adams. Každá položka VAC má taky popis. Nutno říct, že jak ten název, tak ten popis je vícejazyčný, takže zase v každém jazyku může být jiný. A ten popis, ten název není jenom jeden, ale je jeden preferovaný a pak tam jsou alternativní názvy. Takže už cítíte, že to je podobné jako ve SCOSu a opravdu v tom ADF exportu pak bude ten SCOS taky použit. Tak, tohle je všechno vícejazyčné. Těm alternativním názvům se říká aliasy ve Wikidatech. Takže každá položka má název, popis a aliasy a ten svůj identifikátor. No, a potom to bychom měli vlastně instance datové, ty položky. A potom každá té položky jsou tvrzení, statements. Zase je tady paralela s těmi ADF tvrzeními, ale je tady jeden rozdíl. Sice je fakt, že tady je property, což je zase predikát, stejně jako to známe v jiných slovnících. Tady ten třeba říká educated ed, ale ten hlavní rozdíl je v těch hodnotách. Zatímco v slovníku ADF nebo v datovém modelu ADF hodnotou je buď to zdroj a nebo literál, tak tady ty hodnoty jsou trošku strukturovanější. Takže tou hodnotou je určitě ta hodnota samotná, jako třeba tady St. John's College, to je zdroj, který má zase svoje QID a svůj název, popis a tak dále, to jo. Ale pak tady jsou takzvané kvalifikátory, které něco říkají o přiřazení té hodnoty tímhle s tím predikátem. Například, že tady ta hodnota časově zapadá mezi 1971 a 1974. Takže to jsou jistá metadata o tom tvrzení, že Douglas Adams studoval na St. John's College. A asi vám to připomíná tu reifikaci, o které jsme si říkali u ADF datového modelu, kde vlastně o každém tom tvrzení potom říkáte nějaká další metadata. A opravdu tomu tak je. V podstatě to je taková omezená reifikace, vy nemůžete říkat cokoliv, ale můžete každý ten vztah k té hodnotě kvalifikovat nějakým dalším vztahem zase s další hodnotou. Takže tady to třeba říká, že ten vztah Douglas Adams byl vzdělán na St. John's College, platí od 1971 do 1974 a je tady, že dosáhl nějakého major v English Literature a tak dále. Prostě další informace o tomhle s tom jednom vztahu. Tak to jsou takzvané kvalifikátory. A pak každá ta hodnota může mít ještě takzvané reference. To je důležité z hlediska té Wiki komunity, kde vlastně i když píšete wikipedistickou stránku, tak se po vás chce, nebo se od vás očekává, že když tam něco napíšete, tak taky napíšete zdroj, kde jste tu informaci vzali, aby si každý mohl tu informaci ověřit, zda platí nebo neplatí, nebo jestli jste ji třeba nedezinterpretovali. No a stejně je to tady. To znamená, každé to tvrzení, které vlastně do Wikidat dáte, tak se očekává, že tam dáte i takzvanou referenci, která typově je něco jako ten kvalifikátor, protože zase tam můžou být různé typy referencí s různými hodnotami, ale znamená to, že to ukazuje na ten zdroj toho daného tvrzení. Takže můžete říct, kde jste to vzali, v jakém jazyce ta stránka třeba byla, kdy to bylo a tak dále. No a
To jsou tedy reference. Není to všechno, je tady ještě jedna taková drobnost, a to, že u těch tvrzení je něco, čemu se říká rank. A ten rank má tři stupně, buď to je to, tak teď si nespomenu, jak se to přesně jmenuje, ale zkrátka tři stupně, buď to normální, nebo nějaký preferovaný, anebo nějaký naopak nepreferovaný. Zkrátka takovéhle tři stupně. Tam může se hlasovat celá komunita o tom, jak ten rank má vypadat, nebo může ho nastavovat celá komunita. No a pak se může stát, že máte vlastně tvrzení, třeba by tady bylo ještě jiné tvrzení Educated at Karlova univerzita, protože tam zkrátka to tvrzení někdo přidal, ale protože v komunitě se moc nezdá, že by tohle tvrzení bylo pravdivé, tak mu nastaví rank na ten nižší, zatímco tady dnes ten bude mít rank ten normální anebo ten vyšší. Takže je to jakási indikace o tom konkrétním tvrzení, zkrátka, jaký má rank. Ještě zajímavá věc je, že tady tohle, čemu bychom normálně říkali predikát, tady je to vlastnost nebo property, tak také má svůj identifikátor. V RDF obecně to je IRI, ve Wikidatech je to P číslo, tady v tom případě třeba P69 je Educated at. To zajímavé je, že stejně, jako můžete přidávat instance nějakých typů, třeba instance lidí a institucí a tak dále, tak můžete i přidávat další vlastnosti, které potom v těch datech jsou použity. Takže v té databázi nejenom komunitně vznikají ta data, ale vzniká i ta databázová schéma nebo ten slovník, protože kdokoliv si může vytvořit svoji vlastní vlastnost. No a teď už trošku se dostáváme k tomu, že ty položky mají se svá Q čísla, ty predikáty mají svá P čísla. No a ono to tak potom vypadá i v těch samotných datech, což si ukážeme. Tady jenom by vás zajímalo, proč zrovna Douglas Adams má číslo 42, tak je to proto, že je autorem tady téhle z té knížky, kde to číslo má jistý význam. Tak, nad těmi Wikidaty se tedy dá dotazovat Sparklem. No a abyste se mohli dotazovat Sparklem, tak potřebujete zase, jako vždycky, vědět, jaké tam jsou třídy a jaké tam jsou predikáty. No a ty třídy jsou položky jako každé jiné, takže třídy mají svá Q čísla a ty predikáty jsou ty vlastnosti, které mají svoje P čísla. Takže ten Sparkle pak nutně musí vypadat takovýmhle způsobem, kde se ptáte na nějakou položku a predikátem je prostě predikát P31 a třídou je třída Q2934. No a teď se něco dozvíte. To je právě to, v čem je ten slovník, který je ve Wikidatech použitý, vlastně jiný než ty ostatní. Jednak teda tím, jak vzniká, že není zafixovaný, ale že komunitně vzniká, kdokoliv do něj může přispět, ale jednak taky to, že ty jeho položky jsou identifikovány IRI, které mají takovýhle tvar, to znamená na první pohled fakt není jasné, co která ta položka znamená. Tady ten endpoint, ten editor toho dotazu je trošku chytřejší, protože ví, že běží nad Wikidaty, takže když tam zadáváte ty predikáty a třídy, tak on vám napovídá ty lidsky čitelné názvy ve vašem jazyce, když si vyberete ten, co myslíte, a ono to tam doplní to Q číslo nebo to P číslo, takže vám to trošku pomáhá s tím. Nicméně na první pohled z těch IRI nepoznáte, co které IRI znamená, a takhle prostě vypadají typické Sparkle dotazy na Wikidaty. No a teď se teda podívejme na ten slovník popisující ty data ve Wikidatech. Ten má takovýhle celkem jednoduchý obrázek, ale pojďme si to zase projít postupně. A začneme u té položky, které se tedy říká item. Tahle ta položka má, nebo v tom RDF exportu, který jednak můžete stáhnout, a jednak je nahrán v té RDF databázi, na kterou se potom dotazujete, tak má svoje IRI, které je založeno na tom Q čísle, takže je to nějaký prefix, tady v tom případě wikidata.org entity a pak Q42. A je to typu item. Má svůj pref label, takže to je ze SCOSu, to už známe, a má se alt labely, což jsou ty aliasy. A má svůj popis, to je ten popis. Takže základní popis, teda popis je ze schématu a alt label a pref label je ze SCOS. Protože ti autoři těch Wikidat chtěli víc vstříc uživatelům, tak ty hlavní názvy jsou nejenom pomocí SCOSu, ale je tam taky schéma name použito a RDFS label je tam použito taky. Ale je to jenom volba těch, kteří dělají ten export z těch Wikidat do toho RDF, do toho modulu. Takže takhle máte tu základní položku popsanou a jsme tady. A
Každá ta položka potom může mít ta jednotlivé, ty jednotlivé tvrzení. Takže samozřejmě to jsou ID v trojice, takže subjekt je ta, to ID té položky. No a pak predikát může být v jednodušším případě založený na čísle toho, té vlastnosti a hodnota je zase pomocí toho typu z XML schématu. Těch hodnot je ve Wikidatech víc trošku, než kolik jsme viděli. Je tam například hodnota nebo datový typ notová osnova, kde máte prostě nějakou skladbu a je to datový typ, takže takovéhle věci tam jsou. Nicméně takhle jednoduše by to vypadalo, že by některé ty hodnoty mohly být reprezentovány. Ale tak jednoduché to není, protože je tady zbytek toho datového modelu. A takhle jsou jenom takzvané pravdivé hodnoty nebo truthy values. To jsou ty, které mají v případě, že jich tam víc, ten nejvyšší rank. A ty uvidíte takhle jednoduše, že máte opravdu subjekt, predikát, objekt a máte tu konkrétní hodnotu. Ty ostatní potom jsou reprezentovány trošku složitějším způsobem a to jsme tady uprostřed, u toho statementu, u toho tvrzení. Tady to právě připomíná tu reifikaci, protože to tvrzení samotné dostane nějaký svůj identifikátor a je řečeno, že to je tvrzení. Tohle to tvrzení je potom připojené k té původní položce a všimněte si, že je tady použitý jiný prefix. Tady pro ty jednoduché hodnoty nebo ty truthy je prefix VDT, zatímco tady k tomu připojení toho složitější reprezentace toho tvrzení je prefix jenom P, který má opravdu jinou definici. No a tady, co vidíme, no tak je to tvrzení, má tady v tom případě ten nejlepší rank. A jo, to je ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl říct u těch ranků. Tady to tvrzení samo o sobě má normální rank, ale Wikidata k tomu ještě přidají tady tohle ten tip, který říká, že tohle tvrzení, které sice má normální rank, tak je to nejlepší rank z těch všech, které tam jsou. Protože by se vám mohlo stát, že máte víc tvrzení, které všechny mají třeba ten nízký rank a zároveň ten nízký rank může být ten nejlepší. Takže tohle v té ADF reprezentaci taky najdete. No a pak je připojená ta hodnota zase příslušným predikátem. Ale zase i ta hodnota může mít dvě reprezentace. Jednoduchou, to znamená tu, na kterou jsme zvyklí z XML schématu, datum a čas, ale protože ve skutečnosti ve Wikidatech ta hodnota je trošku složitěji reprezentovaná, tak je tam i zase plná reprezentace té hodnoty. Tady v tom případě časového údaje. No a jednak je tady ten čas samotný, ale pak tady ještě přesnost, časová zóna a ve kterém kalendáři tahle ta časová hodnota je. A ten kalendář je zase identifikovaný pomocí položky z Wikidat, která má své Q číslo a tak dále. Takže je to zase ADF export, ale je trošku složitější a jak ty statementy, tak některé typy hodnot mají jednoduchou verzi a potom plnou složitější verzi. Tady ještě jenom ukazuju, jak to potom vypadá v uživatelském rozhraní, když budete tuhle hodnotu editovat, tak opravdu tady vidíte, že zadáváte datum a tady se vás to ptá na přesnost a kalendář. Takže tady ten kalendář je gregoriánský a přesnost 11 znamená, že ta přesnost je až na den a ne dál třeba. No a tím se dostáváme ještě k těm referencím, což jsou ty odkazy na zdroje, takže každý ten statement může mít přes predikát prof was derived from odkaz na celou množinu referencí, kde každá reference je prostě popsána zase pomocí vlastností a jiných hodnot z Wikidat. Takže tady to třeba znamená, že ten statement, to tvrzení, bylo nalezeno v tady téhle položce, a má nějaké Babelio ID 2627 a je pojmenováno jako Douglas. Zkrátka nějaké informace o tom zdroji, ze kterého to tvrzení pochází. A ty reference jsou jedna věc, druhá věc jsou ty kvalifikátory, takže o tom tvrzení můžete říct nějaké upřesňující informace. Tady si vezmeme tvrzení, že Douglas Adams má sourozence. A ten sourozenec je Susan Adams. Takže tvrzení, že Douglas Adams Q42 má sourozence P3373 Susan Adams, což je tady to Q14623673, tak tohle je to jednoduché tvrzení, to složitější je tady.
A to složitější vypadá tak, že jednak má tu původní hodnotu, to znamená, má sourozence Susan Adams, ale má ještě navíc kvalifikátor, který to upřesňuje. A ten kvalifikátor říká, že P1039, což je vlastně vztah k subjektu, je zase tady tohle to číslo, které říká mladší sestra. Takže to základní tvrzení říká, že má sourozence Susan Adams, ale kvalifikátor tohohle z toho vztahu říká, že typ toho vztahu je mladší sestra. Takže to upřesňuje tenhle ten vztah. No a pak je tady zase reference, která ukazuje na nějaký zdroj, ze kterého to bylo. No a to je celé, takže takovýmhle způsobem vypadají Wikidata a vy se nad nimi můžete dotazovat pomocí všech těch dat, která tam jsou. Když se ale podíváte na ten Sparkle dotaz, tak tam možná uvidíte něco zvláštního. A to proto, že zase tady v tom případě se ví, že se budeme dotazovat nad Wikidaty konkrétně a to nastavení není jen obyčejný Sparkle endpoint, ale jsou tam i nějaké zvláštní funkce. Ty zvláštní funkce jsou vyřešeny tak, jako byste se vlastně federovaně dotazovali nad jinými endpointy. Ale ve skutečnosti ten engine, který tohle vyhodnocuje, tak tyhle ty federované dotazy si překládá trošičku jinak. Takže není to úplně standardní Sparkle, je to trošku rozšířený Sparkle. Například tady, tahle ta služba Wikibase Label ve skutečnosti filtruje tady tuhle tu proměnou item label. A opravdu, když použijete Wikibase Label, tak ten engine se dívá, jestli máte někde proměnou item label. A všimněte si, že ta proměna item label je v tom selectu tady, ale není použitá nikde v té where klauzuli. Takže normálně by nikdy nebyla, vlastně neměla by nikdy hodnotu. Ale díky použití tady téhle služby Wikibase Label, tak ta služba se koukne, jaké proměny máme v té where klauzuli, což je proměna item. A tady se řekne, že chci vlastně názvy všech těch itemů v angličtině anebo autolanguage je jazyk toho uživatelského rozhraní, toho prohlížeče, kterým se ptám. No a ono to udělá to, že vezme název té proměny, přidá k tomu label a do toho mi nadspe anglický název. Nebo prostě název v těch jazycích podle téhle specifikace, což je nejdřív uživatelské rozhraní a pak angličtina. A opravdu to samo od sebe vytvoří proměnou, která se jmenuje tohle, co tady mám, plus label a tu mi naplní. Takže já si ji pak můžu vrátit. Čili opravdu výsledek takhle jsou nejenom ty itemy, ale i jejich anglické názvy. Díky tady té trošičku magii. No a té magie je tam trošičku víc taky. Tady například pro dotazy nad geodaty je tady možnost se ptát služby Wikibase Around, kde řeknu, že se ptám na nějaké lokace, které mají být a teďka tady řeknu kolem místa, tady nějaké konkrétní místo, vzdálenost 100 a do proměnné dist chci tu vzdálenost. No a to si potom všechno vrátím. No a tady mám zase place a place label, který je použitý tady, takže chci vlastně anglický název nějakého place, to dostanu do place label. No a ve skutečnosti se tady ptám na letiště v okruhu 100 km od Berlína. Díky tady těm vlastně speciálním službám, které v normální Sparkle endpointu samozřejmě nenaleznete. Ale ve Wikidatech ano a je docela zajímavé je používat. Plus tady vidíte ještě použití vlastně cest ve Sparklu, kde tady je hvězdička. A P31 je tuším instance of, čili to je equivalent RDF type. Ve světě RDF a P279 bude asi subclass of, nebo něco takového. Tak, poslední věc, kterou chci ukázat, výsledek takového dotazu je normální tabulka, kterou dostanete třeba pomocí Sparkle selectu. Ale ta hezká věc na Wikidatech je, že krom toho, že umí zobrazovat tu klasickou tabulku, tak když ta tabulka má speciální název sloupečku, tak tu vizualizaci umí udělat i hezčí a letiště v okruhu 100 km od Berlína vám v tom formátu té tabulky, jak jsme viděli, dokáže zobrazit třeba takhle na mapě, což je samozřejmě zajímavá věc. Tak. A to je všechno k těm běžně používaným slovníkům. Na cvičení si právě zkusíme trošku se zadatazovat nad Wikidaty a budete mít prostor na práci na domácím úkolu.